Mnoho z nás jistě miluje PC hry, s čímž jde v ruku v roce také potřebné vybavení. A abyste si mohli užít pořádný herní zážitek, připravili jsme si pro vás tipy na 5 herních myší, které se vejdou pod hranici 2000 korun. Hraní je pro mnohé z nás odpočinek od práce či stresu školy. A věřte mi, že na kvalitě vašeho herního vybavení docela i záleží. Samozřejmě můžete hrát na levné myši za pár stovek, kterou seženete v nejbližším Elektru. Ale upřímně, všichni víme, že to není tak úplně ono. Pojďme se tedy podívat na 5 myší od známých i méně známých značek, které vám mohou prožitek z hraní velice zlepšit. První myší je SteelSeries Sensei 310 Ambidextrous. Jedná se o myš navrženou primárně pro e-sport, jenž se může pyšnit optickým senzorem z technologií TrueMove 3, který umožňuje snímání v poměru 1:1, což v praxi znamená ultranízkou latenci a obrovskou přesnost. Extra rychlou odezvu 1 milisekundy má na svědomí 32-bitový ARM procesor. Tento procesor navíc umožní uložení vlastního nastavení CPI, tlačítek a světelných efektů bez nutnosti instalování softwaru na nový počítač, což je vhodné například pro lanky. Tlačítka jsou velice odolná a výrobce garantuje životnost až 50 milionů kliknutí spolu s pohodlným a příjemným klikáním. Myš nabídne citlivost v rozmezí 100 až 12 000 CPI, 8 programovatelných tlačítek a dvě zóny s LED RGB podsvícením. Sensei 310 navíc zvládne akceleraci až 50G. Tělo myši je vyrobeno z matného plastu, který je navíc posílen plastovými vlákny. Strany jsou opatřeny silikonem, díky čemuž myš lépe sedne do ruky a neklouže. Rozměry jsou 12,5 cm na délku, 6,7 cm na šířku a zhruba 4 cm na výšku. Váha se pohybuje okolo 90 gramů a myš dále disponuje 2-metrovým kabelem. Myš jako taková je oboustranná, je tedy vhodná jak pro praváky, tak i leváky. A pocit z hraní je vskutku špičkový. I přesto, že mám poměrně velké ruce, se mi myš skvěle držela a rozšířená zadní část skvěle padla do dlaně. Druhým kouskem je Corsair Gaming M65 Pro RGB. Pro leváky ergonomicky navržená myš od Corsairu se může pyšnit optickým senzorem o maximální citlivosti 12 000 dpi, který zaručuje nízkou latenci a solidní přesnost. Nalezneme zde možnost nastavit odezvu mezi 1 až 8 milisekundami a dále nastavitelné závaží ve spodní části myši. Pokud se vám tedy myš z základu zdá příliš těžká, není nic jednoduššího než vyšroubovat 1 až 3 závaží. Mimo to zde nalezneme 8 programovatelných tlačítek a 3 zóny s RGB podsvícením. Oproti SteelSeries klade Corsair větší míru důležitosti externím částem myši, a tedy tomu, jak se drží a jaký z ní má hráč pocit. Tělo je vyrobeno z jednoho kusu hliníku, který je navíc potažen kombinací matného a lesklého plastu. Myš jako taková je dosti bitelná a i přes svůj poměrně originální design padne skvěle do ruky. Rozměry myši činí 12 cm na délku, 7 cm na šířku a 4 cm na výšku. Váha poté činí 135 gramů se všemi závažími. Bez nich je to o 20 gramů méně. Kabel je zde pletený a má délku 180 cm. V horní části nalezneme přesné kolečko a nad ním tlačítka pro přepínání citlivosti. Co je však na této myši nejzajímavější, je postranní sniper tlačítko, které po stisknutí sníží citlivost na pouhých 200 dpi a umožní vám tak přesněji zaměřit nepřítele na delší vzdálenost. Jediným problémem je, že tlačítko se nalézá přímo pod bříštěm palce a tak v mém případě často docházelo k jeho nechtěnému zmačnutí. Pokud by se tedy tlačítko posunulo o cca 1 cm dopředu, byl bych mnohem spokojenější. Mimo tento menší problém byl celkový pocit z hraní skvělý, myš opravdu dobře padne do ruky a její vyšší hmotnost je velkou výhodou, pokud potřebujete střílet na delší vzdálenost či být přesnější než obvykle. Třetím testovacím kouskem byla myš Cougar Revenger. Jedná se o myš s optickým senzorem PM2TV3360, který by měl dle výrobce zajistit nevídanou přesnost a stabilní výkon. Konzistence a přesnost jsou dvě klíčová slova, která mají tuto myš definovat. A já vcelku musím souhlasit, jelikož hraní s ní bylo naprosto skvělé. Myš nabídne citlivost mezi 100 až 12 000 dpi, odezvu 1 milisekundu a schopnost vládnout akceleraci až 50G. Na rozdíl od předchozího modelu je tato myš hodná pro širší paletu her, od FPS přes MMORPG až po MOBA hry. Podobně jako u Sensei 310 i zde nalezeme tlačítka, která garantují výdrž až 50 milionů kliknutí a vnitřní paměť jenž umožňuje přenos nastavení bez nutnosti instalování dodatečného softwaru. Revenger nabídne 6 programovatelných tlačítek a dvě zóny s RGB LED podsvícením. Tělo je stvrzeného plastu, jenž je ošetřen proti otiskům prstů a myš je dále po stranách vybavena hrubšími silikonovými protisluzovými částmi. Rozměry jsou 13,5 cm na délku, 7 cm na šířku a 4,5 cm na výšku. Váha se pohybuje okolo 115 gramů a celkově se myš velice dobře drží a ovládá. Kabel je zde klasicky gumový a má délku 180 cm.
Postranní tlačítka jsou perfektně umístěna a během hraní jsem neměl žádný problém na ně dosáhnout či je stisknout. Musím říct, že ze všech dnes představených myší se mi tato držela snad nejlépe. Jediné, co bych ji mohl vytknout, je vzhled, který je takový typický, ale myslím, že to není až tak podstatné. Čtvrtou testovanou myší je Creative Sound Blaster X Siege M04. Tato myš s poněkud dlouhým názvem nabídne speciální herní LED senzor Pixart PM2TV 3600 s 32-bitovým vysokorychlostním ovladačem, který nabídne citlivost mezi 200 až 12 000 dpi, odezvu 1 milisekundu a schopnost uložit až 3 osobní nastavení. To znamená rychlejší reakce a vyšší přesnost, což jsou vlastnosti, které jsou zejména u FPS her velice podstatné. Myš dále zvládne akcelerace až 50G a každý pohyb vaší ruky odpovídá přesnému pohybu kurzoru na obrazovce. Siege M04 nabídne 7 programovatelných tlačítek spolu s nádhernou světelnou show, která se táhne podél celé spodní části myši. Tělo je vyrobeno z tvrzeného matného plastu, který bohužel přitahuje otisky prstů, a dále z hrubších silikonových částí na bočních stranách. Myš jako taková není baculatá, což mě docela překvapilo, ale je spíše stíhlá a dlouhá. Což je na jednu skvělé, jelikož se opravdu skvěle drží, ale na druhou by zadní část myši mohla být ostřeji seříznuta dolů. Postupné svažování je na můj vkus až moc dlouhé. Rozměry činí 13,5 cm na délku, 6,7 cm na šířku a 4,5 cm na výšku. Váha se pohybuje okolo 110 gramů a pletený kabel má zde délku 2 metrů. Co musím pochválit, je postranní sniper tlačítko, které se na rozdíl od Corsairu M65 nachází v přesně optimální vzdálenosti. Bříško palce zůstává na silikonové podložce a tlačítko tak mačkám pouze koncem palce. A musím se přiznat, že u této myši jsem ho i často využíval. Hraní jsem si poměrně užíval a nebýt onoho pomalu se svažujícího konce v zadní části myši, neměl bych snad ani námitek. Posledním kouskem, který si dnes představíme, je myš Rokat Kova, která je vhodná jak pro pravou, tak i levou ruku. Uvnitř nalezneme optický senzor ProOptic R6 odpovídající za citlivost až 7000 dpi spolu s 32-bitovým ARM mikroprocesorem a 512 kB vnitřní paměti. Díky tomu Kova pamatuje různá nastavení, mezi kterými lze jednoduše přepínat. Myš dále disponuje skvělou 1 milisekundovou odezvou a je schopna zvládnout akceleraci až o hodnotě 20G. Rokat Kova je tedy velice přesná a skvěle reaguje. Osobně bych tuto myš popsal jako takový sporták mezi herními myšmi. Je poměrně malá, velice lehká a má skvělý vzhled, který je poněkud nevšední. Krom standardních bočních tlačítek zde totiž nalezneme dvojici předních tlačítek, která doplňují tlačítko číslo 1 a 2. Respektive dle slov výrobce jsou jejich prodloužením. A musím přiznat, že pokud si v MMORPG či MOBA hrách na tyto tlačítka nastavíte často používané styly či funkce, tak záhy zjistíte, jakou velikou výhodu tato tlačítka přinášejí. Pokud jde o FPS hry, lze sem například nastavit rychlé odhození granátu, přepnutí režimu střelby či jakoukoliv jinou funkci. Chce si to chvíli zvyknout, ale musím říct, že je to skvělý nápad. Celkově zde nalezneme 11 programovatelných tlačítek spolu s dvěma RGB zónama. Rozměry myši činí 13 cm na délku, 6,5 cm na šířku a 3,8 cm na výšku. Váha se posléze pohybuje okolo 100 gramů. Tělo myši je vyrobeno z matného plastu, který je náchylnější na otisky prstů a bohužel zde nenalezneme žádné silikonové podložky, což je trochu škoda. Kabel je pletený a dlouhý 180 cm. A pokud se vám nebude líbit ani jedna z právě představených myší, můžete se vždy obrátit na kvalitu, která je prověřená jak časem, tak i hráči. Razer Dead Adder Elite. Razer nám zde nabízí extra výkonný optický senzor s citlivostí až 16 000 dpi, odezvou pouhé 1 milisekundy a schopností ustát akceleraci až 50G, což zaručuje skvělý pohyb, přesnost a reakční dobu. Dále zde podobně jako u Sensei 310 nalezneme spínač Omron, který zaručí výdrž až 50 milionů kliknutí. Nalezneme zde 7 nastavitelných tlačítek a 2 RGB zóny. Tělo myši je vyrobeno z matného plastu a na bocích je doplněno o hrubší silikonové podložky, které zajišťují skvělý úchyt. Rozměry jsou 13 cm na délku, 7 cm na šířku a 4,5 cm na výšku. Váha se poté pohybuje okolo 105 gramů a myš disponuje pleteným 2-metrovým kabelem. Tělo je ergonomické a postaveno tak, že ukazováček máte výše než prsteníček, což zajišťuje lepší a stabilnější úchop. Boční tlačítka jsou skvěle umístěna a není problém je zmačknout. Dále také musím pochválit kolečko, které je osazeno drobnými protiskluzovými výstupky. Hraní, a to zejména FPS her, bylo s Dead Adderem naprostá bomba a slova o prověření skrze čas a doporučení ostatních hráčů se potvrdila na 100%, což také může potvrdit kolega Petr, který si ji koupil minulý týden a nemůže si ji vynachválit. Jak jste si jistě všimli, nezmínil jsem u žádné z představených myší aplikací, která se k ní vztahuje. V každé z těchto aplikací lze nastavit prvky, které jsou společné, tedy prakticky barvu a způsob podsvícení, citlivost, rychlost odezvy či nastavení jednotlivých tlačítek a příslušná makra. Jednotlivé aplikace poté stáhnete ze stránek jednotlivých výrobců.
Závěrem si myslím, že zde máme široké spektrum myší, které by mělo uspokojit většinu z vás. Jsou tu myši malé a velké, lehké a těžké, optické a laserové, myši pro FPS i jiné hry. Vybrat by si tedy měl každý a jen na vás, jaký typ herní myši preferujete.